Tak já jsem se narodila v menší obci v okrese Kladno. Je to tak kilometr od Lidic mezi Kladnem a Lidicema. Moje babička se narodila v Lidicích. Naštěstí se včas odstěhovala do vedlejší vsi. Takže kdyby jako bývala zůstala v Lidicích, tak nebyl můj otec a nebyla bych ani já. S babičkou jsem do Lidic chodívala. My jsme tam měli příbuzenstvo na hřbitově, tak si pamatuju jako úplně malá, že babička tam vyhrabávala hrob z těch ruin. A jako dítě, jak jsem byla zvědavá na to, co se tam děje, tak nasedla jsem na kolo a jezdila jsem se tam dívat. Takže já pamatuju stavění těch domků. No, po základní škole jsem šla na zdravotní školu, obor dětská sestra. No, seznámila jsem se s manželem a tak jsme si plánovali, že se další rok třeba vezmem a potřebovala jsem zaměstnání tady a tak jsme si říkali, než seženu tu práci, to bude třeba rok trvat, ale měla jsem tchýni Růženku, která zařídila úplně všecko, která to zařídila okamžitě, takže mi zařídila tady místo a já už jsem se přistěhovala sem, abych mohla nastoupit. A tady jsem rok pracovala v jeslích, kam jsem mohla jít jako dětská sestra. A potom jsem pracovala mateřská škola a potom internáty. Jsem pracovala jako vychovatelka. Když jsem s dětma potřebovala vyrábět, tak jsem dělala různé techniky. Tak jsem si řekla, musím se něco naučit pořádně a začala jsem se věnovat tomu těstu. Maminka pocházela ze Slovenska, takže ona zase dělala lidovou výšivku slovenskou a tak, takže tam trochu taky něco jsem viděla. No tak se mi to líbilo, až prostě jsem se to naučila sama. Tenkrát nebyly kurzy. Na kurzu jsem byla, když už si myslím, že jsem to trochu uměla, to už bylo pozdě. Tak dřív to vizovické pečivo znalo hodně lidí a bylo to i u nás dost rozšířené. Původně to vychází jak z rohlíkového těsta, a to je tradice, dejme tomu 200 let. A každý to zvířátko má určitou symboliku a kdo komu dával tu věc, tak mu přivolával kladné vlastnosti toho zvířátka. A ježek, symbolika ježka je, že vyhání zlo a nemoci z chalupy, z bytu, z domu. Že jo, když řeknu dětem chalupa, tak už pořádně nevědí, co to je, tak musím říkat z bytu, z domu. Když někomu něco třeba dávám, potřebuju dárek, nebo myslím na toho člověka, když to dělám, mně se zdá, že to pak funguje, že to splní to přání, který jsem já u toho měla. Události v Lidicích, jako dítě jsem to prožívala s těma lidma. No. Určitě to mělo vliv, že i mě pak zajímaly jako události druhé světové války. Bohužel se to opakuje, to, co ty hrůzy zase, co se dějou, válka Ukrajina, tak to je stejný, jako to bylo ve druhé světové válce. A to není tak dlouhá doba. Z těch stolprstajnů mám radost, že se to tady podařilo uskutečnit. Těch lidí ale z Berouna zahynulo to přes stovku, že jo? Takže pořád možná je to málo, tyhle ty kameny zmizelých a je potřeba, aby lidi se to dozvěděli, aby se na ty židovské oběti nezapomínalo.